Že to mě vůbec nenapadlo. Co jsem zapomněl, že takový prostor tady je. A teprve teď, když ho zase vidím, tak jsem zase, jak už jsem to jednou řekl dole, je mi za chvíli velice krásně. Protože takhle, jak jsem tu opřený, tak tu jsem mohl stát opřený před kolika 60 lety. To je krásný, že jo?